Co všechno jsi zkusil? Jakoby kámo, když jsem byl mladý, jakože mladý, tak jsme zkoušeli jakoby víceméně všechno. Je tady asi tři věci, co vole znám a neskusil jsem. Mezi ně patří pervitin. Pervitin jsem vole v životě do píči, vyjebaně vole, nevím jak všichni na mě mluví píčevina. Já jsem vyrůstal v hůdu kámo, kde týpek běhal ve 14 letech a albal mu čouhal ke kotníku. Já jsem viděl kámo, jak se od malička z těch lidí stávají zombies. Pomaličku, den po dni. A říkal jsem si, jo, asi to bude zábava v ten moment, kdy si high. Ale vole, pak jsem se nepodíval, říkám, tohle to ale pro mě není, víš. No, pro mě je to droga chudých. Pro mě to je droga chudých a největší potupa, jakoby, co může člověk dělat. Řeknu to takhle, kámo, když máš love, tak tohle to nebereš. Rozumíš, a kdo jo, tak kámo si na tom ulítl třeba dávno, už to nemůže zbavit. Ale prostě, když máš love, tak tohle nebereš. A to už je, a ty lidi, co mají love, tak ví, proč to nedělají, víš, jak.